Řekl, ty, tady máš lísteček, ukaž to rodičům a přijďte. Nechci říct, že na to angažmá nespomínám rád, ale de facto neodchytal jsem tam ani minutu. Zase na druhou stránku byl strašně těžký jako předskočit třeba takového Martina Vaňaka. Jsem říkal i v kabině klukům, že jsem prodal Rafaela van der Vaarta do Realu Madrid. Tak spoluhráči to ocenili do pokladny samozřejmě, chycenou penaltou, kterou jsem musel platit. Třeba jsme se bavili o Pavlu Horvátovi, tak na to taky jste se musel konkrétně připravovat, protože ten byl schopný dát góla i z půlky. Myslím, že zrovna Tomáš Lovásik to dobře ví. Ahoj Sigmáci, vítejte u 18. epizody podcastu Sigma jede. Dnes v předvánočním čase a se mnou je tu Martin Blaha, bývalý brankář Sigmy a dnes trenér Kubovky. Martine, ahoj. Vítej. Ahoj. Tak já rovnou začnu tím, že ty jsi olomouckým odchovancem, kterých není ve fotbale rozhodně málo, ale ten tvůj příběh začal hrozně hezky, kdy jsi vlastně dostal k Sigmě už jako maličký v rámci náboru. Tak vzpomeneš si ještě na vůbec své první fotbalové kručky tady v Olomouci? Ano, tak vlastně jsem začal od přípraveček v Olomouci v Sigmě a pamatuju si na to dodnes, kdy vlastně na základní škole byl takový nábor, kdy teď už pan ředitel na Farmaku, bývalý trenér Sigmy a sekretář klubu Michal Coufal, si zavolal všechny kluky do haly a řekl, ať se rozběhneme, dotkneme se tam stěny a zpátky. Tak jsme se rozběhli, řekl, ty, tady máš lísteček, ukaž to rodičům a přijďte. Takže jsi dorazil? Takže jsem dorazil a od té doby vlastně jsem kopal. Možná ne tolik lidí ví, že ty jsi vlastně nebyl od začátku brankářem, tak jak tě potom znají z toho staršího věku, ale začínal jsi vlastně v útoku. Těch postů bylo asi víc, ale hrál jsem v poli asi do 7. třídy na základní škole. A pak už to byl ten přelom do starších žáků. A tam už jsem se rozhodl vlastně de facto jenom pro to chytání. O čem to bylo? Nechtělo se ti tolik běhat? Tak já jsem vlastně už od mala od těch přípravek vždycky v létě hrál a v zimě v hale chytal, což mě bavilo. Takže jsem to měl takový půl na půl a potom jsem se rozhodl pro to chytání. Nemyslím si, že to bylo vyloženě běháním, ale asi i trenéři určitě skrze tu výšku a tak dále mě určitě nějakým směrem směřovali. Mimochodem, není to první příběh, který takhle slyším, že vlastně gólman, který začínal klidně fakt úplně na hrotu, se potom postupem času dostal vlastně až do té brány. Tak myslíš si, že dá se to něčím jako vysvětlit, nebo je to prostě nějaká náhoda, řekněme souběh náhod? Tak nevím, jestli vysvětlit, ale já třeba doporučuji malým klukům v přípravkách, ať určitě se nestaví jenom do brány, ať to prostě střídají, protože ta hra nohama je strašně důležitá a tu hru se nejlépe naučíte v tom poli nebo v té hře, v těch zápasech. Takže myslím si, že i pro gólmany je výhoda, když si vyzkouší různé ty posty, jestli je to stoper, kde je ta součinnost s tím brankářem, nebo i útočník, kde vlastně dáváš ty góly a pak, když půjdeš do té druhé role, tak si dokážeš trošku jako přemýšlet nad tím a dokážeš třeba i toho útočníka nějakým způsobem přečíst. Je pravda, že ta hra nohama je v dnešním fotbale vlastně v podstatě už součástí role brankářů. A já musím říct, že jsem měl taky kamaráda, který byl gólmanem a byli tenkrát dva. A z toho on právě chodil hrávat ještě malou kopanou s tatínkem a s jeho týmem, takže těma nohama uměl dost dobře a v momentě, kdy jsme pak měli docela málo hráčů, tak se vlastně řešilo, kdo z nich dvou půjde do pole. No byl to on a musím říct, že se mu tom nakonec tak zalíbilo, že už vlastně z gólmana se naopak stal hráč, což je docela asi ojedinělý případ, ale bylo to právě díky té průpravě, kterou měl z té malé kopané. Ne, je pravda, já třeba mládežníky, který trénují tady v Olomouci, tak oni rádi chodí do pole, třeba při tréninku. Rádi si zaběhají, zahrají a rádi dávají góly a musím říct, že patří jako opravdu, nechci říct těm lepším hráčům, ale určitě jako dokáží konkurovat.
Já bych se s dovolením zastavil u tvého hostování v Blšanech, což bylo v průběhu té kariéry, protože je to vlastně taková slavná fotbalová vesnička, která jednu dobu byla velice populární a točilo se kolem ní prostě ten velký fotbal. Jak ty na tohle z toho vůbec vzpomínáš, nebo jak se díváš na příběhy nejenom Blšan, ale třeba i Drnovic a různých podobných vesniček, které nakoukly do nejvyšší soutěže? Tak nechci říct, že na to angažmá nespomínám rád, ale de facto neodchytal jsem tam ani minutu. Takže jsem se potom rád vracel, ale zase zajímavá zkušenost pro mě jako pro mladého kluka, už jenom cestování a být vlastně mimo ten domov, bylo ne fajn, ale určitě se to hodilo k tomu profesionálnímu fotbalu. A já si vzpomínám, já jsem poprvé viděl takový areál se spousty hřištěma. Tam bylo snad 6-8 hřišť. To jsem asi nikde neviděl v Česku. A hlavně vzpomínám třeba i na trenéra, který vlastně tam trénoval pan Přemysl Bičovský, což byl bývalý velký fotbalista a skvělý člověk. Takže určitě se tam našly i fajn vzpomínky. Nebylo to jenom o tom chytání, ale byla to zase taková vesnička. Bylo to jenom o hřišti a jenom o fotbale a vlastně Praha byla daleko, nebo nějaké větší město. Ale zase mohl jsem se soustředit aspoň jenom na ten fotbal v tom mladém věku, to asi nevadilo. Ale vracel jsem se rád, protože jsem tam příležitost nedostal. A vzpomeneš si ještě, komu si kryl záda tenkrát? Vzpomenu, byl to Filip Rada. Ty jsi vlastně s tou pozicí dvojky vlastně potýkal v průběhu kariéry velice, velice často. Tak je to možná u těch golmanů takové riziko povolání, řekl bych, protože ono samozřejmě golmani se netočí tak často jako třeba hráči, kdy vlastně možnost dříve tři, teď už vlastně pětkrát vystřídat v poli, kdežto u toho golmana střídání je spíše vinou nějakého zranění nebo skutečně pokud se něco uděje. Tak já jsem ještě vyrostl trošku v té starší době, kdy hráli více ti starší hráči, ne v dnešní době, kdy se dává opravdu hodně prostoru těm mladým. A zvlášť u těch brankářů, kluby chtěli opravdu zkušené brankáře, starší brankáře, tak o to jsem to měl těžší, protože jsem byl vždycky ten mladší. Zase na druhou stránku byl strašně těžký jako předskočit třeba takového Martina Vaňaka nebo i Drobiše, Lovasika. Nebylo to jednoduché v té mojí kariéře. Ne? A jak jsi to třeba v podstatě sám sobě připouštěl, nebo jak jsi to bral v té své hlavě? Protože člověk se snaží pořád trénovat na 100%, pořád přesvědčit trenéry, že by měl být třeba on tím, kdo bude o víkendu v tom utkání v bráně. Ale tak, jak říkáš, některá ty jména bylo skutečně těžké přeskočit a když už je to třeba několikátá sezóna po sobě, tak jaký to má třeba dopad na psychiku nebo na motivaci vůbec? Tak já jsem tu motivaci nemusel hledat, protože u nás v klubu jsme tady měli dlouhý léta i druhou ligu, takže první a druhá liga, a zvlášť když jsem byl pořád mladý brankář, tak to nevadilo. Akorát potom v tom starším věku před tou třicítkou to někdy bylo těžší zkousnout, že člověk nechytá, ale zase už jsem tam měl určitý etapy, kdy jsem chytal, takže v té kariéře se to dalo zkousnout. No, já jsem si, ty už si je zmínil ty jména, ale já jsem si dokonce i vypsal, kterým vlastně ty si dělal tu dvojku, nebo respektive kryl záda v té bráně, ať už to byl Martin Vaňák, Tomáš Lovásik, Petr Drobiš, Deněk Zlámal taky. To jsou všechno vlastně co jméno, tak legenda neodmyslitelně spjatá s klubem, tak těší tě alespoň tady tohle, že tě třeba nevystrnadil z té brány v uvozovkách někdo, kdo třeba takové jméno nemá, nebo s kým byste byli hodně jako vyrovnaní. Určitě vzpomínám nejenom na kluky brankářsky, ale i na spoluhráče, kterých se tady spoustu skvělých hráčů otočilo, nebo kterýma jsem hrál, takže jsou to spíš hezký vzpomínky. No. A třeba takhle golmani, když jsou dva nebo tři, kteří bojují o ten post jedničky, tak jaký jsi měl třeba historický vztah s jednotlivými jmény? Bylo tam třeba někdy přátelství, někdy to byla třeba konkurence. Dokážu si představit i v některých klubech nějakou nevraživost, jo, že skutečně oba chtějí chytat a udělají pro to všechno. Jo, tak někdy samozřejmě se trošku přiostřilo, protože opravdu
v tom fotbalovém životě bojujete o ten post jedničky a někdy to bylo na hraně, kdy jste cítili, že trenér má zamotanou hlavu, neví vlastně koho postavit. Myslím, že konkrétně to bylo i se Zdenkem Zlámalem. A doteď jsme velcí kamarádi, ale vybavuju si, že určitě někdy tak jak s nějakýma hráčima nebo spoluhráčima jsme určitě si věli lehce do vlasů, ale to bylo na hřišti a potom v kabině nebo mimo hřiště. Bylo naprosto v pořádku všechno. Přesto si myslím, že máš několik vzpomínek ze hřiště, které vlastně bychom tady rád zmínil. Určitě tou první je utkání proti Hamburku z roku 2005, kdy jsi vlastně dostal tenkrát gól pouze, byť jste prohráli od Rafaela van der Farta, který později hrál za Real Madrid, což si myslím, že vlastně není zase tak nic špatného, za co by ses musel stydět. Tak třeba toto utkání je některé z těch, které se ti vybaví. Určitě je to jedno z těch větších utkání, které jsem odchytal. Já myslím, že dokonce tohle bylo moje první soutěžní utkání za A-team v Sigmě. Takže to bylo velký. Vzpomínám si, že jsem si dělal srandu, myslím, van der Vaart přestoupil snad za měsíc po našem utkání do Realu Madrid, tak jsem říkal i v kabině klukům, že jsem prodal Rafaela van der Vaarta do Realu Madrid, takže dal hezký gol tady. Další milník byla první ligová nula, kdy si vlastně vítězství, to bylo v roce 2010, proti Plzni si připsal nulu. A Plzeň tenkrát vlastně rozjížděla tu svoji slavnou éru, která byla ověnčena několika ligovými tituly. A vy jste tenkrát vyhráli 1-0, no a to by se podařilo chytit Pavlu Horvátovi penaltu. No, je to tak, já už jsem na to aj zapomněl, že to byla první nula. Pamatuju si, že jsem Pavlovi Horvátovi chytil penaltu, myslím, že v 86. možná 8. minutě. A byla to velká radost, samozřejmě, na tohle se nezapomíná. No. Ještě doma před divákama na tom hřišti je hezké vidět vlastně tu radost těch lidí a zvlášť, když konkrétně pro vás tou chycenou penaltou vidíte, že všetci se dívají na vás a tleskají, tak to jsou hezké vzpomínky. Měl jsi tenkrát nějakou, řekl bych, prémii, nebo ocenili to třeba spoluhráči ještě nějak dodatečně, že jsi jim tenkrát zařídil vítězství? Tak spoluhráči to ocenili do pokladny samozřejmě, chycenou penaltou, kterou jsem musel platit, ale myslím si, že v prémích v klubu jsem měl určitě za vychytanou nulu, jsem měl bonusy nebo prémie navíc, motivační. Další velký milník, a to nejen pro tebe, ale určitě i pro celý klub, byl rok 2012 a vítězství v poháru, tenkrát České pošty. Tak je to asi největší úspěch klubu, což jsem zmiňoval, a ty jsi po ním také podepsán, protože jsi byl součástí tehdejšího kádru. Tak co se ti opět vybaví při vzpomínce na rok 2012? Tak opět se mi vybaví Plzeň, kde jsme to vyhráli v Plzni na stadioně. Pocity byly veliký. My jsme si tenkrát na Spartu hrozně věřili. Měli jsme takovou sérii i konkrétně ze Spartou, kde se nám podařilo vyhrávat s nima. Myslím, že předtím jsme vyhráli i u nich na stadioně a byl to velký zápas, na který jsme se opravdu těšili a strašně nás to semklo všechny. A mohli jsme pak opravdu slavit tady v Olomouci s lidma, kteří si to užívali, konečně se těšili na nějaký pohár, na nějaké vítězství. Škoda jenom, že od té doby vlastně žádný výraznější úspěch v podobě třeba nějaké trofeje nebo titulu zatím přidány nebyly, ale věřme, že se to v brzké době otočí a fotbalisté přidají kromě tady tohohle z toho vítězství nějaké další. A pro lidi, kteří si tě pamatují z té doby, kdy jsi vlastně stával v brance, tak delší dobu třeba o tobě neslyšeli, tak možná se nabízí otázka, abys prozradil, co vlastně děláš teď, co je tvou náplní denních let. Tak teď se věnuju v mládeži, tady v klubovce v Sigmě Olomouc, brankářům. A de facto denodenně jsem s nima na hřišti. Pracujeme na tom, aby právě se dostali tady na tenhle hezký Andrew stadion. Už kluky, s kterýma mi prošli rukama, už jsou váčku. Tady až stopen a teďka tam trošku nakukuje Honza Koutný. Takže ta práce nebo ti kluci, kteří tady trénují, je trošku vidět. Což jsem rád a hlavně jsem rád, že tady dostávají už konečně trošku prostoru ti mladší brankáři. Tak ty to znáš z té své pozice, že jako mladý golman si to neměl jednoduché.
Ty jsi zmiňoval golmany, kteří ti prošli rukama. Mám pocit, že i Radek Vítek byl jedním z nich, který se vlastně později dostal do Manchester United. Tak to si myslím, že taky vlastně není nic, za co by se musel stydět, ba naopak. Určitě. Radek měl velký předpoklady. Je to parametrově velký brankář a samozřejmě šikovnej. Takže teď jsem s ním byl v kontaktu nějaký týden zpátky, že jsem se chtěl podívat na derby Manchester United, Manchester City, ale napsal bohužel tréně, je vyprodáno, zkuste nějaký jinačí vybrat. Ale jsem strašně rád a i hrdý na to, že opravdu se tam dostal a že jsem ho mohl trénovat. No, takže myslím si, že to je reklama nejenom moje, ale hlavně i klubu. A jaké jsou tvoje další plány? Chtěl bys pokračovat v akademii, věnovat se klubovce, nebo kam třeba ty výhledově míříš? Tak samozřejmě chtěl bych zůstat z mnoha důvodů ještě u té mládeže, ať už skrz syna, který ještě menší, a chtěl bych se mu trošku pověnovat, než mi vyroste a pošle mě někam. A určitě do budoucna bych chtěl být v té prvoligové scéně. Teď se nacházíme v období Vánoc a to je samozřejmě etapa, kdy nejenom Ježíšek, ale obecně se plní přání. A ty se věnuješ také charitativní činnosti, což si myslím, že je jednak dobré zmínit a jednak dobré někomu připomenout, kdo to třeba doteďka nevěděl. Konkrétně to organizace Děti dětem a já možná teď zvolím předám slovo tobě, abys nám popsal, co vlastně společně za projekty děláte a některé z nich jsou spojené vlastně i teď s Vánocemi, které jsou před námi. Tak je to organizace Děti dětem, která pomáhá hlavně handicapovaným dětem, nejenom dětem, ale samozřejmě jejich rodinám, kdy se věnujeme různým sportovním akcím nebo i kulturním. A funguje to tak, že zorganizujeme třeba turnej dětí a de facto z výtěžek nebo ze startovného pomáháme, vybíráme ty penízky a pomáháme konkrétně tomu dítěti. Samozřejmě ty děti i zveme na ten turnaj, což je hezký, spoustu rodin právě toho využije a podívá se do jiného prostředí. Jsme rádi vlastně, že i ty zdravé děti, kteří hrají ten turnaj nebo jsou součástí toho turnaje, to vnímají a vidí a snažíme se je trošku do té společnosti jako takhle dostat. Potkávají se tam i více těch rodin, už samozřejmě trošku známe, tak jsem fakt rád, že ty rodiny s těma dětma handicapovinama chodí tady na tyhle turnaje a potkávají se tam ty rodiny a zase se sejdou, popovídají si a to si myslím, že je taky velká pomoc, nejenom ta finanční, ale i ta taková ta osobní, kdy si můžou popovídat trošku normálně. Teďka období Vánoc a navazuje to na to, kdy jsem patronem Nadějujte s náma Ježíška, Děti dětem. A jezdíme teďka právě s zakladatelem Rostislavem Baňkem, jezdíme po rodinách a vozíme Ježíška a právě nejenom ty finanční dary vozíme, ale i sebe, aby jsme s nima mohli popovídat, mají opravdu velkou radost. I já radost z toho, jak ty děti nás vnímají a jak nás vítají. Mimochodem, jak ses k této dobročinné vůbec aktivitě dostal? Bylo to něco, že ve smyslu třeba, že jsi byl pozván na nějakou podobnou akci a chytlo tě to, nebo jsi měl třeba už od malička takové, řekl bych, sociální cítění a sklony pomáhat? Tak takové to sociální cítění už bylo předtím, kdy tady v Sigmě Olomouc jsme měli různé akce s dobrým místem pro život. Takže jsme do toho už byli v pluti dříve. Ale Rostislava Vaňka, který je právě zakladatel Děti dětem, se známe už déle, ještě předtím, než založil tuhle organizaci. A my jsme se, myslím, seznámili, když ještě jako já aktivní hráč jsem dělal právě trenérskou licenci. A my jsme udělali spolu, tam jsme se seznámili, je to x desítek let. A potom mě požádal a oslovil právě o tuhle spolupráci. Protože je to hodně spojený s tím sportem a vším. Tak.
A prozradíš, jestli třeba teďka ještě chystáte výhledově, byť je samozřejmě zima, nějaké třeba halové utkání nebo někam, kam by třeba jsme mohli i teďka fanoušky a vlastně veřejnost pozvat, že by se třeba mohli přijít podívat a samozřejmě také přispět na nějakou dobrou věc. Halové turnaje teďka zrovna proběhly, takže zrovna tady v Olomouci na UP hale jsme měli minulý týden o víkendu, kde jsme i odehráli taky benefiční utkání. Právě máme i založený takový tým dětem osobnosti, kde jsou určitě zajímavá jména a byl bych rád, kdyby lidi chodili více na nás se podívat, protože jsou tam právě moji bývalí spoluhráči, jestli je to Roman Hubník, David Rozehnal, Zdeněk Zlámal, další Janotka, Kovář, i mimo fotbalový Pexa, kulturní Hany Firla. Hmm. Takže opravdu zajímavý a spíše teďka pozvat asi na punčování do Šumperka. Mm-hmm. Takže v Šumperku. Super, já teď s dovolením přejdu k té další části našeho rozhovoru, kterou jsou dvojice, mám jich konkrétně připravených 8 a jsou takovou číslo. vánoční tematikou a tebe poprosím tak jako všechny předtím, aby si vybral vždycky tu dvojice, která je ti blížší, ideálně bez přemýšlení. Mm-hmm. Tak první, Ježíšek nebo Santa? Ježíšek. Stromeček umělý nebo živý? Živý. Lyže nebo snowboard? Lyže. Kapr nebo řízek? Kapr. Pohádky nebo procházka? No, procházka. Svařák nebo horká čokoláda? Svařák. Perničky nebo rohlíčky? Rohlíčky. A princesna se zlatou hvězdou nebo popelka? Se zlatou hvězdou. Jinak ty ses tak zastavil u těch pohádek a nebo procházky. Máš to tak půl na půl nebo? Mám to půl na půl, no. Samozřejmě pohádky skrz syna rádi sledujeme. Teď jsme byli naposled v divadle Metropol na Princezně zakletou v čase, která se točila v Sobotíně, což je tady kousek a máme to tam moc rádi, byli jsme tam taky se podívat. Takže ty pohádky s procházkou, no. Ideální kombinace. Další pasáži jste dostali prostor vy, fanoušci Sigmy. Nám přišlo několik dotazů na Martina, my jsme vybrali 5 nejzajímavějších a začneme rovnou tím prvním, který je od fanouška Aleše a ptá se, jak dlouho spolupracuješ s nadací dětem? Kolem 5-6 let. 5-6 roků. Mhm. Druhý dotaz je od Pavla a ptá se, zdali jsi měl někdy sen vstřelit v zápase gol? Ano, měl. Ty sny byly, jak už se mě povedla ty cíle, nebo sny, bylo jich víc, jo. Samozřejmě chycená penalta se mě povedlo, gól se mě vstřelit nepovedl v zápase, ale musím přiznat, že na tréninku zrovna Zdenkovi Zlámalovi tady na hlavním stadionu se mi povedl dát gól a slavil jsem ho opravdu přes celý hřiště. Třetí dotaz je od Sigmáka Martina a ptá se, jak se připravuje na utkání gólman a v čem je příprava třeba specifická? Tak asi hlavně ta soustředěnost, která je někdy i vyčerpávající. Jinak speciální příprava není. No. Těžká otázka. No. Asi předpokládám, že to Martin myslel tak, jestli se oproti běžným hráčům, kteří hrají v poli, připravuješ třeba nějak na střelce nebo případně na pokutové kopy a různé třeba signály, které mají soupeři nacvičené. Tak ta taktika určitě tam je. Ti střelci, ano, jestli je to levák, pravák, penalty, kam kopou, statistika, to samozřejmě tahle příprava tam je. Je důležitá i střední záložnici, jestli střílí ze středních vzdáleností, jestli to zkouší. Třeba jsme se bavili o Pavlu Horvátovi, tak na to taky jste se musel konkrétně připravovat, protože ten byl schopný dát góla i z půlky. Myslím, že zrovna Tomáš si to dobře ví. Takže ano, tahle příprava tam byla. No. Mm-hmm. Čtvrtý dotaz je od Jaroslava a ptá se, jak se proměnily nároky na brankáře v současné fotbale. My už jsme se o tom možná trošičku bavili, ale klidně zkus svými slovy, jak to vnímáš teď? Tak samozřejmě ta hra nohama,
ta oproti minulosti je opravdu rozlišná, protože i ta rozehrávka od branky už je jinačí, kdy se může vlastně rozehrávat vevnitř v 16, takže tohle se hodně změnilo. Samozřejmě ten fotbal je rychlejší, takže i z pozice hodně zblízka, jedna na jedna se teď řeší, jo, kdy golmani se musí naučit určitým způsobem roztahovat a tak dále. No. A poslední dotaz je od fanouška Štěpána a ptá se, kolik si tak může vydělat druhý golman v ligovém klubu. No, průměrně. Ne, tak samozřejmě konkrétně tady v Signě Olomouc si dokážete vydělat penízky, ale musíte opravdu hrát, protože tady je to postavené hodně na těch motivačních prvkách. Takže když nehrajete, tak ty penízky jsou opravdu nižší. Což pro toho golmana je vlastně poměrně náročné, protože jak jsme se bavili, nestřídá se tak úplně často. Takže... To tak, no. Super, zodpověděli jsme všech pět dotazů, které nám poslali naši fanouškové. Před námi by v tuto chvíli měla být challenge, ale vzhledem k tomu, že je hřiště pod sněhem, pod sněhovou krustou, což by trávníkář Dušan Romanovský neměl úplně radost, kdybychom mu po ní šlapali, tak se domluvíme tak, že uvidíme, zdali počasí bude příznivé a roztaje to, takže bychom ti samozřejmě tvé dva pokusy dopřáli rádi. Pokud by to nešlo, tak bohužel budeme se muset obejít bez tvých pokusů, protože už se blíží doba, kdy vlastně budeme vyhlašovat naši challenge, byť ty si říkal, že by si skopnul rád, protože se cítil v roli černého koně soutěže. Já se zkusím s Dušanem když tak nějak domluvit, no. Takže já doufám, že to klapne. Paráda. V tuto chvíli tedy se dostáváme na úplný závěr, takže Martine, já bych ti chtěl popřát, ať se ti daří a samozřejmě jsi šťastný v osobním životě. No a myslím si, že společné přání bude i na fanoušky a diváky, kteří dokoukali až sem, protože se blíží také konec roku, takže vám společně přejeme to, abyste prožili vánoční svátky v poklidu, žili si čas strávený s rodinou a nazbírali zase nové plány a motivaci do příštího roku 2023. A samozřejmě to nejdůležitější, abyste zůstali věrní Signě.